Nejdřív ze všeho si sešijeme náramenice. Plátku si položíme lícem na líc, šoupneme pod patku a obě náramenice sešijeme k sobě. Tak, obvod celého průkrčníku si změříme centimetrem. Mně to vyšlo na 78 cm a vynásobíme koeficientem 0,9. Ten se řídí podle pružnosti materiálu. Pokud je víc pružný, můžeme vynásobit klidně 0,8 nebo 0,7. Já ale nechci, aby mi průkrčník moc stahoval, takže vynásobím jen 0,9. Mně vyšlo celkem 70,2 cm. Proužek mám 4 cm široký. Na délku 70,2 jsem si dala špendlík a ještě jsem si přidala 3 cm. Hned vám ukážu proč. Průkrčník, tady ten proužek si vložíme do průkrčníku. Špendlík si dáme přesně do špičičky. Tak, proužek doprostřed, aby to bylo na každou stranu 2,2 cm. A průkrčník si obkreslíme na proužek přesně to véčko, aby bylo úplně stejný, jak máme vystřižený v předním díle. Tak, véčko si přesně v linii kreslení si sešijeme nepružným stehem. Tak. Špendlík už můžeme vyndat. Sestřihneme na přídavek. Nemám zrovna dobrý nůžky. A špičičku nastříhneme. Pozor, ať si neprostříhneš šití. Tak a teď kouzlo. Proužky si roztáhneme. Rozložíme švové přídavky na obou stranách. Složíme k sobě a přeložíme na půl. Si to srovnáme. Tak a vyšlo nám krásný véčko, který nám bude kopírovat přesně výstřih. Tady tyhle ty cancourky odstřihneme. Teď jsem si vyznačila přesně, kde mám špičku výstřihu. Tady mám špičku zakoličkovanou. Mám vyznačený přesně střed toho proužku a střed zadního dílu špendlíkem. Teď si přiložíme proužek lícem k lícu přesně tak, aby nám ty špičičky kopírovaly. Píchneme si tam špendlík a ostatní vám ukážu. Takže máme špičku na špičku. Teď vím, že budu to pomocné šití zašívat asi půl centimetru od okraje. Tam si píchnu špendlík a celý ten průkrčník si pootočím, protože ho budu nejdřív přišívat z jedné strany a tady si ho přišpendlím. Budu začínat šít přesně v místě, kde je píchnutý špendlík. Odšiju si asi 3 cm a pak si ukážeme další. Takže jednu stranu průkrčníku mám přišitou pomocným šitím a teď si přesně v té špičce udělám malý asi 3 mm nástřih. Takže ve špičičce a přesně k tomu šití, kde jsem šila. Teď se nám podaří pěkně ten proužek pootočit.
si to srovnáme, ať si tam nepřišijeme něco, co nechceme. A pomocně si to tady zase další 3 cm za půl centimetru přišijeme. Takže mělo by to vypadat z lícu asi takhle a zhruba takhle. Teď si zakolíčkujeme celý průkrčník dokola a už můžeme jít na overlock. Tak, průkrčník nebo proužek máme zafixovaný, zakolíčkovaný a začínáme šít od špičky. Takže tu špičku si vložíme do overlocku. Látku pěkně rovnáme, aby jsme si to tam neprošili špatně. Tady si hlídáme, aby jsme měli to pomocné šití skovaný v jehlách a objedeme celý průkrčník. Ramení šéf skládáme do zadního dílu, to je směrem ke mně. Takže vyjela jsem druhou stranou Včka. Teď si řetízek rozpletu. A zauzlíkuju dlouhé a krátké nitě k sobě. Jeden uzlík je nic, 2 jsou málo, takže 3 ostřihneme. A teď už máme krásný Včko v průkrčníku, ale ještě, aby nám pěkně drželo, tak si ho na rovnostehu prošijeme. Než začnu prošívat, tak si ještě naznačím přesně, kde mám tu špičku Včka. Naznačím špendlíkem, když budu prošívat, abych se trefila přesně na prostředek, abych to neměla třeba kousek někde jinde. Začínám šít na rameni, protože tam pak budeme zapošívat, tak ať nás to neruší někde v té ploše. Tak, průkrčník máme krásně hotový. Nikde nám to neodstává, proužek byl teda akorát. Mě to tady asi o milimetr to prošití ujelo, ale tobě se to určitě povede líp. Tak to zkus.